Ty prostě ono si natačí by kdeže nější kru. Hlavně je to jistota, že pak nikdo z nás nebude poslední. A jo, true, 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 dobrý, dobrý point. V reálde 4. Díky se lidi, vítejte u dalšího videa Mejmen Marvex a dneska tu máme další Trollbox GTAčku s naší Kex Crew. Jsem tady společně s Morim, Divíkem, Dým a hosty nás tady Bigé. Ahoj kluci. Dobrý den. Nazdar. Mě to si dal ten custom. Mě to dal taky custom mimochodem. Tak já nevím, ze mě... Já taky nemám to dobrý. Jinak je to, bude to zasněžený Trollbox, což je docela hustý, kámo. Dejme! Dý! Dý! Sáloží to za to, dý! Jo. Ty vole. Tak na start, dej to Trollbox. To by měla být sraná, ne? Jsem tě vytrolil. Jo, tak gratuluju. Podle mě dý ještě neví, co nás čeká v tom Trollboxu. No. True, true. Já nemám rád Trollboxy, já se pak cítím hrozně hloupý. No, to není zase takový, jakože ty... Ale zase pak se pobavím s váma a je to lepší, takže... Ne, nepopovíš. Aha, počkej, co? Ty... Halo, Hade. Aha. Hade. Hade. Mori, skočil jsi tam? Jo, mám to. Jo, to tak. Backflip, já dám backo. Marve. Co to viděl? Dobrý backo. Takže to nikdo nedal, jo? Já jsem to dal, já jsem to dal. Jo, a hledám si tady zatím troll. Tady zatím jedeš rovně, že jo? To je v klidu. Hele, je to nějaký lehčí Trollbox, kde hrajem s Dýma Bigem, tak jsem si říkal, že nebudu dávat nic jako extra. A dost, vole. Já to pořád nemůžu přijít. Dobrý, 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 mám to, mám to, mám to. A co jo, tady halo? Miláčku, já točím, můžeš jít pro oběd? Ok, ty kluci, omlouvám se, musel jsem vyřešit jeden takový důležitý... Dý, co tam děláš? No, počkat, ale Dý sama už hrál Trollbox, co kecáš? Nehrál nikdy, no, co jo, s tím cheaterem. Co jsi říkal? Já jsem chtěl najít, jestli tam náhodou není schovaná cesta, sorry. V pořádku, naprosto v pořádku. OK. Nenadost, dý! Já tě se mám rád. Měny, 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 měny. Protože to asi pohledání cíle mi chceš říct, jo? Jo, je to tak. Hej, dý mě šikanuje. Šikanuj ho. Stálo ti to za to přede mnou udíkat? Ne, nestálo. Ale já hledám cíl už. Jsem vyhrál. Marve! Ještě jednou do mě strčíš? Nech mě bejt. Dej mu, dej mu, dej mu. Ahoj, dejme. Ahoj. Hej, dý! Co ty tady děláš? Nemůžeš. A dost! A ven! A ven! A ven! Kamo, kam mě neseš? A ven! Já tam nechci! No tak tam budeš, ale. Jak kdyby jsi s ním vzal do náruče. Hej, chápeš, že tam chci jet já? Ne, tady jedu já. Ne, tady jedu já. Tady to nezatáčí, ale. Počkej, počkej, na něco jsem našel. Lol. Vidíš? Vidím. Vidíš, že mě máš? Tam skočím, jo? Já taky. Jsem si jistý, že jsem kam jsme skočili neměli dý. Ale jste skákali. Zase na druhou stranu. Ty byla jaká díra ve zdi. Synchronizovaný. Jako, jo, tak bylo. Jsem před chvilkou skákal asi taky. Do vody jsme spadli. Jo, jo, já taky. Dobrý, chápu, že to nebyla správná cesta. Počkej, to mi neříkej. Já jsem tady byl nahoru, po té trubce fialové. Já jsem pod ní, tam máš jenom otevřený jeden otvor, že jo, ale já tady nevím kam jet. Jo, ona je fiel, jo, aha, ona je bílá jenom kvůli si, aha, okej. Okay. Okej. Okay. Yeah. Něco jsem našel. Tam to úplně asi není. Opravdy, ukáž, já se přesvědčím sám. Mě hrozně irituje, že tady je vodopád a není schovaný poklad za vodopádem. Kamo, ale mě zajímá, jestli ten cíl je dole, nahoře, nebo kde je. Podle mě bude nahoře. To tím má fakt jediná otázka. Počkej, tady jediná, je co? Jo? Jo. Jediná tvoje otázka na celém světě, tak je, jestli ten cíl je nahoře nebo dole. Jo, jo. Nezajímá tě třeba, já nevím, kde se vzalo lidstvo. No. Ne, tebe zajímá, jestli ten cíl je nahoře nebo dole. No, přesně. No, mě zajímá, kde jsou všechny peníze. Vidíš, já jsem ještě na tom nubředý. Je. Chápu, že tady se nedá prvé. Někam těma trubkama třeba? A dost. Ten dý mě neposlouchá. Já jsem objevil, že jsou tady trubky. Co je tohle? Počkej, proč se furt stačím jezdit tam? Zkusme se podívat tady dosadu, že jo? Kdo tady jel? Tady někdo byl? Ej, našel jsem průjezdnou zeď! No, tam nic není, ale... Jo, vypadá, že bude k ničemu, no. Tam jsem byl, to je bait. To je brutální bait, ale... Nechal, já jdu za Dým, Dým je podle mě dost inteligentní na to, aby dokázal dokončit ro... Mori, řekni nám, beru zpátky, reportuji na kanál. Beru zpátky tohle tvrzení. Ale není ti to divný, že jsou tady dvě trubky a žádná nikam nevede? Jedna vede, proč? Kam vede, proč? Počkej, jsem něco našel. Marve! Marve, měl si pravdu, jsem ten chytrej. Marve, fialová trubka, nahoře otvor. A dost! Co? To už jsem říkal! Aha, fakt? Jo. Lidíku, čau. Počkej, tam je otvor? Takže chci říct, že jsem to objevil? Legenda jsem.
Ducha. Můžeš jít do té trubky? To nejde. Musíš do té fialový. Já jsem ve fialový. Ale tam nahoře máš, představ si pizzu, která je rozkrájena na 4 díly a jeden z těch dílů chybí. Je to ten díl, který je... Nechybí tady nic? Ty demente, to je druhá trubka, říkám ve fialový! Už to tady taky vidím, už to vidím. Ale já jsem tam už byl a tam nic jako by... Ale tak je to cesta, ne? Tady je další trubka nahoře. Jasně, že to tady vede, pojďte ale nahoru. To se musíš nějak tam jako vystřelit, že? Fialová trubka, A dost, já už jsem to říkal. Nic si neviděl, dý. Trubka, koláč, který je na levé straně, pravé spodní. Uděl jsem že? Kde seš, kam jdeš? Podívej, no, čau. Jo, to je ono. Kdyby, co jsem našel, Davíku. Já tady... Pánové, super, já jsem Marve. Jakoby... Jsem dole, jakoby. Jej, tam, už vím, jo, už vím, kudy. Už to vidím. Že jo, tam na druhé straně, u té fialové. Jo. Tam něco je vzadu. Takže to za Mori tajel celou dobu, jo, že to jedeš. Čau, Bigě. Čau. Já jsem pořád nebyl schopnej vyjet. Pamatuju, že jste říkali, že trollboxy jsou o tom, že si pomáháme teda, no. Jo, Mori je s***. Aha. Právě. Ty hodně rychle mění pravidla. Ne, jenom Mori hodně rychle mění pravidla, bych chtěl říct, jakoby. Já ještě nevím, jestli je správná cesta, tak vám to nechci říkat, vy, jakoby. Jo. Jakoby nebo jakoby že? Jakoby že? Meg. Skákal z které? Já jsem jako z trollboxu! Počkej, z které skákal? Jak se tam dostat? Jo, kámo, to je tak hardcore cesta jako svině a já to dala poprvý! Já jsem se tam nějak dostal, ale teď už nevím. Ne! Já jsem se tam ještě nedostal. Já už se ti poprvé vyletěl, jakože? Já jsem dokonce cedule, že tady tudy mám fakt jet. Ano, lože. LOL! Ukáži ti přizadě lát. Prosím, že to dojedu. Já jdu úplně pomaličku, by se mi nic nestalo. Počkej, já jsem tady dopadla, tady jakoby nic není, tady to nějak... ...nepokračuje, kurňa. Já jsem to zase přiletěl, dý, jak se sem dostal? Já nevím, prostě jsem se tam dostal nějak. Mori? Počkej, koku, no? Co jsem tam byl? Ty jsi vyletěl z té trubky jakoby tady nějakou tu platformu? Tam nejsem. Jo, na tu platformu. Ale musí spadnout dolů a ne nahoru, že? Ne, normálně dolů a pak je tam vůz. Mám cíl! Já jsem to dokončil! Easy guys! Jednoduchý jako facka! Trapte se mi svině! 8 minut 50! Jednoduchý! Tolik k trollboxům a ke větám. Trollboxy tak jsou týmový, snažíme si pomáhat, jo? Práce, to Mori, bylo Mori, kdo ti ukázal tu cestu, okamžitě bys mi měl začít radit. Ty jsi mi neukázal. Ale jo. A mně se líbí, že trupce. Mori skoro celý video nemluvil, jenom aby měl ten trollbox sám pro sebe. Jo! Noobové! Ale je to tou trupkou, se! Že jo? Já, je chcete trupko. Poradit, nebo jako jak to bude? Ano, chceme... Ne, vole! Ale jezdíte dobře. Sváně si vás to napadne. No? A to dejme, no. Tady se má jet wallride na tu zpátky. Na tu plošinu, co je tamhle přede mnou. Já jsem mohnul na Marva, počkej Marve. Ne, nekoukej, vůbec nekoukej teďkom. No. A tady jeď dozadu na tu trubku, jakoby zadem. Pozadu. Jdu na tu trubku pozadu, zadem. Hej, ona je to klouže s tím sněm, ten nepříjemný. Abys byl naproti tomu boostu. Abys byl naproti tomu boostu, abys ho vzal a proletěl tamhle nepředu před tebou. Jsou takový zdi, vidíš to na té zdi? Ne. Před tebou přesně! Dívej, já ti to ukážu, jo, a poletím první, okej? Okay? Tak pojď. To myslí, čemu tady takhle, že jo? Jo, přesně. A když jsi úplně... Kalej. Takový, Davíku. Halo, mě stojí auto. A... Hej, ne... Počkej, já ti pomůžu. Klidně můžeš žuchnout Davíka, ono ti to... No, teď já ho žuchnu, si Jo, no. Kámo, to se vám nestalo snad, ne? Že jsem prosím přijet někdo třetí. Ono ho chtěl, kámo, Marvo, on chtěl pomoct a seknul se úplně stejně jako Davík. Hej, mohl by... Potřebujeme asistenci, prosím, asistenční službu. Davíku, to pojď, dodáš. Hej, Mori, co mám udělat? Kde seš? Nahoře, na trubce. Ty jsem to říkal Límu, tak já jsem tam nebyl, vole. Nepočuj, já jsem ti tam mohl. A prostředkem projďte, jeďte prostředkem. Kud má? Tam je nevidíte na pro... Tak. Aha. No. Tak ty, co jsme se snažili, dí... A teď dolů. A teď vidíš před sebou tu trubku, Davíku, tak na straně tady platformy, počkej, jak chceš, tak pomoc mi, prosím. Tak u té zdi je boost. Počkáme tam, jak ty chceš, Davíku. Davíku, tady je na Marvexe. Počkáme na Marvexe. Jo. Já to nebyl úplně jednoduchý trollbox, jako sorry, ale... Prosím tak, Marve, tě, přejď na tu druhou. Drž hubu. Tady? A teď...
A teď k tomu, vidíš na levo od tebe takový ty platformy, no? Co tam jsou? Tamhle. Tak tam musíš doskočit. Tam počkáme na Marvel. Nedoskočím, říkám, že to nemáš 100%. Odsaď tam doskočím? Jo, jo, vole, ten boost silnej. Tak, jo, tak počkám. Takhle? Já nevím, jestli mám být na tom nebo pod tím, vole. A klidně couvej. Aha, ty jsi úplně kreten, no tak. Zapomněl, že jsme tu tlustý. Tak už no, teď... přesně takhle, tak a teď to jsem být... vám řekl, kde je ten boost, tak teď si poraďte sami, teď už to musíte vědět. Teď už je to jednoduché. No, nechceme, jakoby... nechceme třeba počkat ještě na Biggieho, když je to Drollbox. Já, ne, já mám nikdy, protože Biggie není naší crew, Biggie není naší crew. Počkej, a co teď mám dělat? Kámo, tak teď u té zdi je boost, takhle jak teď je dí. Mňuuu. A ty to udělal dobře? Ne, prosím. Jo. Jo? A spadnout vedle té trubky, nebo na tu trubku a spadnout na tu. Vedle dí, jak je tady ta zeď, tak tam. Jak, jsi, jak ano, je David s dým, jo? Tady přesně spadně, jo. Od kam máme jet? A jeďte, Marve. Můžete jít do té vody, protože tady je nízká voda. Kámo, já jsem tak jsem letěl do té vody. A tady můžete jet vodou a Marve jeď doleva, jakoby. Ale je takhle! Ježíš, on to zatočí úplně doleva, tady nebyl. No. Tak kámo, tam je skála, to nevidíš, nebo co? Já tady můžu přejet. Já jsem tady stakle úplně brutálně. Ježíš, to tady doleva je kidu, to nejde projet, kámo. Ne, tam ne, tam ne. No ne, přejďte to, ten tu platformu. Přes tu levo, jo, mám to. No. A jeď tamhle doleva. Tak. Tudy? Tak. Já jsem konečně na tý platformě. A nahoru po tý trubce. Okej. Okay. Nic nevidím. Opatrně Marva, abys nebouchnul. Není problém, Mori. Teď jsem tě trošku vystrašil, vy si mohl. Takhle maličko. Pomaličku, v klidu. To už nebrzdí, Mori. Jsi v hajzlu, Marvek, jsi v hajzlu. Na nějací stranu, dobře si dopad. Fakt? Jo. Šeka, máme teďka, jsem nahoře. Ačkej, Biggie, fakt se o to postaram. A dolů? A tam už víš, na my to nebudeme dojíždět, Biggie, my to nebudeme dojíždět. A po šipkách, jo? Počkáme na to. Jo. A po šipkách. Marve. Hele, tady jsi mi asi neměl, že? Ne. Ty jsi to, ne. Hej Mori, tady se mi asi neměl, viď? Hele, Marvek spojede s tebou, Biggie. Jak moc je tohle ten problém, Mori? Já jsem zpátky! Mori, jak moc je... s tebou, Biggie. Mori, jak moc je tohleto problém, tohleto? To je hodně nebo málo? Počkej, já se jdu podívat, kde jsi? To je mi zlé, jakoby. Jdi na tu cestu, jeď. A teď já jsem hapal dolů. No teď to, tak jeď na tu cestu! Jako na tuto? No, jo, tak přes ty hory na tu druhou cestu. No tak ale na to se ptám, viď. No tak já nevím, co jsi říkal, já jsem tě vůbec neposlouchal. A nemám to vyjet tady po tom žlutým? No přesně jít na tu žlutou cestu. Na jakou cestu? Tady na tu cestu, tam jak je nejvík, je tady jedna cesta. Aha. Je na mapě vyznačená. A proč křičíš? Protože je to neskutečný. Ne, a co tohle? No tak teď jsi v hajzlu. A co tohle? Hele, Biggie, pojďte s tebou jít. Hej, neříkej, že jsi spadl tam, kam jsem spadl já. Ne, nespadnul. On se prostě rozjel z kopce a čekal jako, že to auto zastaví na jednom bloku. Prosím teda, tě, metru. Ty jsi taky blok, ty máš v hlavě blok od chytrosti. A jo, dík, já jsem hodnej. Tak, Davíku, já ti poradím teď, jo? Aby to dokončil aspoň ten nejlepší z nás. A to on už to dokončil. Ha. No a jeď rovně a teď podívej, kam míří ta šipka. Počkej, před tím nebo za tím? Hrozný problém se dostat tady nahoru. Randa, jeď prostě, prosím, vole. To je jeď prostě dolů! Je to... Ha? Je to druh... Dý mluví pravdu. Tak, a dži bejrit. No a... No, dobrý. Tak, kdo chce teď pomoct? Já se raději. Kámo, myslíš, že to byl jediný způsob, jak se sem dostat? Mhm. Myslím, že jsi to pro. Myslím, že určitě ne. Protože prosím, já předtím prosím, jsem se dostal tak se respawni, ben... tak se respawni, Davíku. Easy. Ne, to je dobrý. Ale když to dokončím, tak to neskončí, ne? Ne, to ne, neskončí. Já to viděl. Biggie, odsaď se rozjedeš. Odsaď se rozjedeš. A na ten boost, jo? Jo. Krat, počkej, jsem tady nějaký stakle, já jsem tady hard stakle. Smutnej, jsem smutná želva ninja. Prosím. Tudy. Aha. Omega. OK, tak jde to zkusit. Nice, Biggie, jsi správně. Tu. Tak, teď se musíš odstaknout, dobrý. To taky můžeš vyjet, Biggie, no. Jeď, klidně nahoru. Backflip. Boom. Oh, OK.
Ne, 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 ne. Dobrý, dobrý, Máro, ježiš, ne, ne. Tam byl ten bus, že jo, já jsem se bál. Ale neboj se. Bojím. Já jsem koukal na dýho, tam je to zábavnější. Teď takhle, dej by je. Easy, já to hraju jak profesionál teďka. OK. Takhle. Vole. Do vody. Ajo, ty vole, dobře, D. Loho, jakej skill, lululululu. Do vody. Já nevím, kde seš. Mori, mori. Já jsem na ty trubce, tečka. Tak dolů z trubky. Ale správně dolů musíš. Bík je! Neboj tady dolů. Je to bezpečný. Neboj tady dolů. Ne, on to p***skají tam. Ježíš, ty seš. A teďka můžeš jít za mnou, já jsem tady už byl. Ne, Bík je, zůstaň tam. Tady takhle. Já si chtěl vyskočit. Tady takhle. A tady dolů, do vody. Do trubky a bacha, na konci ty trubky zpomal, to ti nikdo neřekne. Protože jsou to z... Mori, já na konci ty trubky zpomal. Mori. OK. Marve, co jsi udělal? Ukaž. Vyjedeš nahoru a pak jo, na konci... Jo, já to možná jako... ani nevyjedu nahoru. Nevyjedeš, já jsem tady zase. A jak pojedeš... Máro, ty se... Prosím, kámo, prosím. Ty co jsi za lopatu? Brzy. Hej, podle šipek máme teďka. Možná, že tady přeskočí přes tu tu, ne? No, doprava, ze pravou stranu. Kamen, vidíš, tam je ten... Ne, stůj! Na pravou stranu bych musel. Bigi, já na tebe čekám dole na cestě, jo? Okay, já nemám speed na to, abych tam vyjel. Musíš kroužit dokola, musíš jít jakoby po stranách. Já hačka kroužím po stranách dolů, ale dobrý. To taky můžeš. Tady by to šlo, Máro, představit tu skálu, co je teď naproti. Hej, ona je moc silná, podle mě, ta skála. Není, ježišmarja, jeď normálně jako člověk a dostaneš se tam. Ta skála není silná, ta skála je jenom jinak prostorově řešená. Jak my dva s Marvem. Ne, vy jste silní. A to je možná i lichotka. Viděl? Dobrý, jsem na konci té trubky. Já to beru jako urážku. No, jako... Prostě z ní skoč na tu velkou bílou platformu, ale skoč opatrně. Ježíš Marve, to je to. Clown fiest, tady to. Jo, dobře, jsem ten tu. Kamen, by ses tam mohl dostat, ne? Chceš tenhle? Nice, pítej Bigge, tady jsem nebyl už, jedem. OK. Hej, to půjde, Mori, to půjde. Když spadneš ze skály, ale, to, ale ne teď. Nemůžeš být ty opice, jakoby, jo? Aha, a dost, vole! Kámo, tak sorry, že vyjíždíš na špatný kamen! Vyjíždím na dobrý kamen, ti. No a jeď! No jeď! No. Mám to! Teď je to úplně jednoduchý, Mori, co děláš? Aha, jo, já už jsem hotový, 20 minut. Nevím, co děláš, Mori, je to úplně jednoduchý. A tady doprava. Mě by zajímalo, jak dlouho byste na to přicházeli, kdybych vám to řekl. Nevím. Tady do tý... Dolu, prostě dolu je. Určitě? Jo. Nebejtíš? Možná. Báro. No. A dost, vole. Už mě to nebaví ta mapa. Dobrý, budu věřit. Mori, přestaň! Jak to jsi viděl? Právě, ale tohle je fakt pěstná, takhle. Strašný, vole. A dost, vole. To, že neumím na GTAčko, nezbírá, že se mě můžeš smát, ty opice. Wait, počkej, prima, já radši hey, říkám primát. Vy jste to dali už? No, ježiš, no, jsi byl celou dobu. Máro, 10 sekund. Mori tě celou dobu džebejtil. Prosím. Kde jsi byl celou dobu, Marve? On spadl za zvýšen tu pec. Já jsem spadl. Když jsme to říkali? Dvakrát jsem spadl. A myslel, že počkáte. Když jsem celou dobu jsem mu teď tady radil. Já jsem myslel, že jsi vepředu dávno už. Já bych chtěl říct, jsem mu celou dobu že jsem smutnej. A já jsem myslel, že jsi mu radil, protože jsi byl před náma. Já jsem nevěděl, že tam ta mapa končí. OK, The Trollbox 5. Jsem zvědavý, počíte, jsem na tohle... Jdi do... Marve. Teď mi neletí to tak krásně šlo. Dobrý start videa. Naše auto! To není moje auto! Koukejte na tu ceduli! A už nic. Pěkný. Hele, zkusit. Základem je to zkusit, kluci. Já jsem to viděl úplně, říkám, no, tak jako by tam asi tudy ne. Devíku, halo? Devíku, prosím. Já jsem se bál, že tam něco bude, tak jsem to chtěl radši takhle obět. Mňam. Nebudeš první. Hele, sejmul jsem Bigeho, kdyby náhodou chtěl útočit na první příčky. Jo, samozřejmě. Už jsem zase pátý, tak jak to má být. Mora, jsem tě neschodil, bych chtěl driftenzi, říct. Driftenzi. Kurňa. Ale ty mě jo, a sebe taky. Ne, pičák. To je docela chytrý nápad. Ne, neházejte ho tam. Pojďte mě tam. Tam dej Víka, ať to proskoumá. Jo, to do mě někdo, raketově. Já se snažím, a tak já potřebuji, aby ti někdo nabourali z druhé strany, že jo? Ne, počkej, víš co, soupni si takhle jako rampa. Kdyby takhle, chápeš, tak ne? Si tak stoupni. Na druhou stranu, Bigge. Ne, já se tak stoupat nebudu. Bigge, no to, pojď, udělej mi rampu. Počkej. Bigge. Tak to asi nepůjde. Asi prej ne, no. Aj, kluci! To je debil. Aha.
Pobíjel jsi to? Jo, pobíjel jsem to celý spodem. Já jsem právě taky začal objíždět. Ach jo. Ale Mori, není tady cesta. Pa-pa-pa-para. Okej, okay, tady taky nic není očividně. To jsem trochu počunčil, tam není cesta totiž, Mori. Není no. Ale, když se dostaneme nahoru, nějakou podle mě přesem prostředek tam musíme jít. Je, pojď, vykolomáme to. Never ending respawn. Já ti pak pomůžu, otoč se jako rampa. No jo, počkej, vlastně true. Předkem. Celkem dobře. No takhle zuseň. Vole. Ještě, Mori. No jeď, tak drž to tam chvilku. Počkej. Já ti udělám rampu, chceš? Jo! Easy, a najdeš mi cestu. Nice. Díky, Mori. Ahoj. Tak já zajdu za tebou, Mori, jo? Počkej. Je, Mori. Já to obědu. Počkej, tak se s Davíkem busněte. Tady se dá projet Davíku. Nedá, aha. Tak Davíku busni se od jího. Já busnu Bigeho. Já jsem tady na druhé straně. Hej, kluci, našel jsem vám tu cestu. Já bych tam jel, Máro, ale počkej, už tam jedu. Jo? Jo, už tam jedu. Dobrý, tak tuhle cestu bych v životě nechtěl dělat. Neboj se toho. Líbí se mi očurávat trollboxy, pánové. Musíš mi pomoct trošku. Musíš mi pomoct. Ale i přes tady za tebou. Ahoj. Ahoj, má lásko. Počkej, suj. Já dělal, zkusím nějak odpálit. Nice. Ale pořádku. Hej, no. Aha. Ale teď já už jsem tam byl. Jo, ty už to máš? Big gap tam nemám. Jo, já se snažím navustit do toho. Mě to odpálilo hned? Bigem upišák. Suj. Jak jsem najet a je to tebe prostě napálím. Trefit ze předu. A nebo počkej, já se tam stoupnu. Marve. Zusaď, Marve. Zusaď, ty vole. Ale proč? Ale já jsem. Bigeho. Snažíme se dostat Bigeho. Pojď, Bigem. Počkej, já teďka nevědu. Počkej. To je Bigel. Kámo, nechte Bigel, ať do mě nabourá, jak do mě nabourá, tak do něj narazte ze zadu. Dejvík je beraní dlouho. Jo, jsem tam! Počkej, proč je tam Marvex? Ale to je Bigel. Hej, můžete mi někdo vysvětlit, jak jsem se tam teďkom dostal? Týmová práce. Můžete mi někdo upřímně vysvětlit, jak jsem se tam dostal, pánové? Ticho, Mori je potichu a jezdí. Kámo, celou dobu mluvím. To bylo dobré. Aha. To si asi myslel, že jsme tak jako zabrzdili schválně, ne asi na konci ty rampy. Já jsem si to třeba vůbec nevšiml. Kámo, mi se nelíbí, kolik je tady těch rubíček. Dokážeme najít správnou cestu. Zeptal se vypravěč. Zeptal se clickbaiter. Jedu tudy. Jedu toho poslední. Už jedu zpátky. Tady nic. Vidíš, že se všech jsme se skutálili. Ale tam možná může být cesta, hele. Kam moje auto je tak rozmlácený. Hele, tady 100% cesta není. Rozmlátil jsem to všechno. Tady asi taky ne. Prostřední trubka asi taky ne. Já to zkontroluji za dýho ještě. Tady taky ne. Kam, proč mi nevěříš, jako? Hele, není tady cesta. Myslíš, že k tomu má pádný důvod. Jo, a jakej? No, jsi D-train. To něco musí být. Nemůže. A tady taky nic, dobrý, trubky jsou čistý. Trubky jsou čistý. Jsme je pročistili takzvaně ty trubky. Hele, tady jste zkusili spadnout tady? Halo? Tady něco je? Aha. Čumí se. Kámo! Tak jste idioti! Po jednom, ne? Tam nejde spadnout. Díra, spadnout. Užij si tu tvou díru. Ne, já ji nechci. Dost nerozsudná díra, bych řekl. No, teď je od klasika. Já jsem našel třeba něco tady, pojďte za mnou, prosím. Tady jsem. Hej, uděj mi tam rampu. Uděj mi rampu, dý. Ne. Prosím, uděj mi rampu tohle. Kámo, podívej se na moje auto, kdo to zaplatí? Pojišťovna. Teda. Jo? Kdo komu dělá rampu přesně, by mě zajímalo teďka. Dobrý, ale na to. Ale takhle, je. Žuchni mě! Hej, tohle je dobrý nápad, že? Tam je. No tady jsou ty, že jo? Ten může být díra v podlaze. A je tam? Jak to mám vědět? Tak asi nic, ale. Počkej, já to musím jít trochu jinak. Dobře. Ten musím projet celý. Sleduju tě, Marvexy. Možná jo, zatím nic. Já jsem zjistil, jak můžu koukat skrz to, víš? Pojď otázka, ne, Bigge. Tak já jdu dál zatím. Řekni mi, kde je tvoje tajemství. Ale to vypadá jako, že by to mohlo být nadějný. Já budu taky nadějný student. Hej, dí je tady díra.
Jo, já jsem to držel. Jsi tam dostal dovnitř? Jsem v díře. Džebejtíš nebo ne? Jsem v díře, jsem reálně v díře. Okay. Tak já jdu, tak tu díru zahřej a já tam hnedka dobře, jdu. Dobře, zahřívám ti tu díru. Dobře. Prosím? Já zahřívám zadím tu, prostě všechno. Že děláte? A kde přibližně si tu díru našel? Jakoby nejbliž, jak jsou ty žlutý boosty, tak nejbližší k tomu, k té trubce, ze který tam pojedeš. Okej. Okay. A je to dobrá díra? Hej, zatím vypadá nadějně. Hoši, proboha. Dejvíku! No a já teď díra. Nejsem. Najdi si svoji díru, teď moje díra s Marvexem. Ano. Doslova jsme se domluvili, že to bude naše. Hej Marvex, a ty džebejtíš? Protože ne, ne, nedžebejtil jsem. Ale teď jsem spadl, takže tam pojedu znovu a ukážu ti klidně, jestli chceš. Počkej, je tu díra, jsem v díře. Kámo, dobrá díra, ale hrozně široká, ale. Moc široká, právě ne. Tak bych ji našel jednodušeji, že jo? Já nevím, je ten cíl, tohle je blbý normak. Otázku je, jestli je to správná cesta, protože já jsem tam spadl na konci, ale jakoby dá se tam i dál určitě. Ne, tak dávejte si tam pozor, jo, je tam taková pastička. Marvex. Ach jo, vole. Co znamená pastička? Doslova jsem normálně v raketoplánu teďka. Počkej, to se dá projet, nebo co to je tady? Kamo, ten sníh je tak cringe. Jsem si jistý, zdali je to správné použití toho slova. To je tady za pastičku. Jo, no. To je tady, jo, že tady propadneš skrz texturu, co? No. Jo. Dejvíku, jsem u tebe, počkej, vydrž, stůj, nehybej. Já čekám, nehýbám. Jak ses dostal tady z té trubky? Jo, tak to. Ne, no, počkej, jo. O, tak přesně ne. No. Jo. Tak prej tam je různova, jsem slyšel. Počkej, tak... Dejve, nechal jsem tě tam v té díře sám, jo? Tak opatrně. Dejve, asi jsem spadl. Jako no, tady to asi ne. Ani jak nejde. A čum počem? Tady tu má, to se nedá rozbít, nebo nedá, jsem nedá. Podle mě nedá se. Jako dá se možná rozbít, ale tam nikam nedojedeš, že jo? Oh. Ty idiote! Počkej, jsi strčně tam ještě, idiote! Tam se nedostanu, okej. Okay. Tak mě vystrž ven. Děkuju. Ty díry? Dobrý, ne! Kdo tam padá? Dobrý, já. Zachránil jsem. Pohoda. Ale tam je trubka tady v tom, kámo, prej. Není, ne? Je právě. Co je tady? Hej, Davíku, tady je to ještě jednou. Počkej. Není ten finish na téhle obří kopuli? Hej, kluci, asi když ne. Tam chvíli počkáte, tak já jsem za chvíli u vás. Jakože doslova jsem za rohem. My jsme tady, my tady hledáme zatím cestu dál. Já jsem teďka v díře, no. Já projíždím dírou. Ty vole, tady ale... Tady je big v něčem. Tam je finish, pod náma. Pod náma? Kluci, počkejte na mě, já jsem neboj, s váma neboj. Hrál celou dobu. Já vůbec nevím. Já vidíš to? Ne. Na myši kameru. Jo, vidím. Takže tam si musíme nějakým způsobem, tak to případě ta cesta byla dobrá. Je problém, že jsem spadl z té dráhy. Ne, my jsme taky dole. No, hledám vás. Ahoj. No počkej, čum, pojď sem. No. Tohle to musí být cesta. Nějak, tady to musí být, no. Tady tohle. Víš, že na mě jste počkali. Ale otázkou je, jestli tam vejdem. Zkusím tam strčit. Takhle. Tam jako vejdem. Jo. Hej, podle mě tam vejdem. Počkej, musíte mě... Počkej, a neříkal jsi náhodou, že to byla neviditelná textura? Tam se nevejdu, tam se nevejdu. A neříkal, že to byla náhodou neviditelná textura? Ale jsi se nemohl dostat. Kámo, však chceš škvíry, tak jsme byli ve obrovský díře a teď chceš do takovýhle malý škvíry. Jo, a prosím, Diviku, vyhodně odsaď, nějak. Jo. Já se snažím tady najít nějakou neviditelnou texturu další. Děkuju. O, tam jsou ty balóny, co když je to pod nějakým balónem? Není, ty balóny se on strkal. Můžu si zahrát fotbal, ale. Není tady nějaká jako díra reálně? Kde je ten cíl, ukažte mi to. Hele, když pojedeš doprava. Opatrně, samozřejmě, pomaličku. A tady si najdeš pomalu. Tak jako by pod náma, když se podíváš kamerou pod nás. Hej, když pojedete, Mori a Bigge, když pojedete po tý, úplně dole, po tý plošině velký, tak tam jsou takový ty žlutý boosty, nevím jak se to jmenuje, tak pod jedním se boostuje díra. A tam projedete a dostanete se k nám, ale nevím, jestli to je správná cesta, ale vidíme finish, oce. A jaké z těch boostů? A z té trubky? No na tu trubku se nedostanem. Myslíš, že ne? Ne. Kdyby se rozjel fakt jako chytře. Já to zkusím, když jak se semka dostanu znovu a dovedu kluky, jo? Jo. Nesmí tam stát Davik takhle, ale. Tak se dostanu těm boostům, ale. Jo, dobrý, mám tu díru. Kámo, ten Davik, to je lopata. To by se razil z vás. No, ale teď mám... Ne, to nedám, on je to moc vysoký. Hm?
Kdo tě srazil? No jakoby ten člověk, který řekl, co zkusit tady odsaď na trubku, a Marvex řekl, tak já to zkusím, a ty se znepohl. Takže to musí být něco tady nahoře, jo? Musí to být něco tam, no. A tak to by dávalo největší smysl propadnout jako tam uprostřed, jak byly ty míče. Jakoby dávalo by to největší smysl, ale to by nebyl trollbox, kdyby to dávalo smysl. Tady vede nějaká cesta vole na tom, mají tady jak kdyby... Kámo, to nechci říct, že sem se fakt nevejdeš s tím autem. Mori, ne! Aha. No jako... Aha. Tak je, zkus mě tak jako strčit něžně. Kámo, mě... Hej, Mori, tohle musí být cesta. Tohle musí být cesta, Mori. Protože tam je nahoře finish, tady musí být nějaká cesta, to mi neříkej. Hej, Bigé? Něžně to nepůjde. A Mori, není tamhle něco mezi těma dvouma trubkama, vidíš to? Mezi těma dvouma trubkama je něco. Jakože trošku jako něžnějc, ale do boku, ne? Nevím. Do kufru. Já už nevím. Já nevím už. Hej, kdo to tam jezdí v trubce? Já tady jezdím nějaký trubce. Zkus mě jsi smart, jak jsi tam dostal Diviku? Jak jsi tam dostal Diviku? Něžně učce. Jak se sem dostal do výšku? Jakoby... No to je jedno. To asi nebude ono. Já jsem totiž čum, pocem. Já jsem tady objížděl všechny tyhle Tady máš toto, na to se musíš rozjet, bacha. To něco je? No právě, to jsem teď načal. Já jsem tady zkoušel, jestli tady není ještě skrytá nějaká ta stěna, tady mi to vyhodilo předtím. Lol, to je nice, to možná bude cesta, kámo. No, jakoby já se obávám jediné věci. Protože čum, já jsem byl tady nahoru. A jel jsem se kde co je ne, a tady mi to hodilo boost. Takže to vypadá, že musíš dát wallride, ale jak je sníh, ten wallride nedáš. Aha. Vy už jste našli jako něco, nějakou alternativu. Jo, respawněte se, já vám ukážu alternativu. Bigé, odsaď se rozjeď rovně a tref rožek u té modrý tý platformy. Okej. Dobrý, kašlu na to. No kámo, kvůli tomu sněhu je to fakt hard. Ach jo. Aha. Mori, tudy. Tudy ne, já jsem to našel. Dobrý, respawnu. Co jsi našel, Mori? Boost? No. Počkej, Mori, co jsi našel? Nic, nechně bejt, vole. Marve, jedu za tebou. Ne, jezdí za mnou, jedu za Morim. Mori něco našel, prej. No, ne, našel. WTF, proč jezdíte za mnou? Tak to jsem zvládl, no. Je to jsou amatéři, my to dáme. Tam je to či nějaký... Hey, Mori, tohle je blbost, Mori. WTF? Didi, respawni se, já ti ukážu, kde jsou kluci, jo? Čau, Bigé. No. Čau. Jsem rád, že jsem se oba vrátil. Okay. Tady? A tady je neviditelná platforma, nebo rampa, po který můžeš vyskočit. A musíš se rozjet. Jsem to zvládl. To s tím rozjezdem jsem mohl říct dřív, že? Ano. A kde je tady boost? Ne, kdo to byl? Bigé! Zase Bigé. Kamo, můžeš mi prosím tě říct? Ne, to byl Marve. Co to mám zkušit? Marve. Bigé to svádí na každýho. Hej, rozjezdí úplně co nejvíc, to nejdý. No. A kde je boost? No, jsem tam. No, když jedeš. I kdyby, no, děl jsi dobře. Ale musíš dát přímo wallride, jakoby. Ok, to bude docela náročný, jak je ten sníh, tak to je jakože, extreme. Já už mám cíl, ujďte v klidu. Ten mainu nevěří stále. To je dost náročný, kámo. Ne, Marvek řekl, že to je blbost. A kudy jsi tam jel teda nakonec? Ne, nic neřeknu. Bejtí. Podle mě tohle je ta správná cesta totiž. To už není moc trollbox, ale spíš skill test, ne, tady toto? Ne, ono by to bylo trollbox, ono by to bylo úplně easy, kdyby tady nebyl sníh, víš kdy? Ty skill test? A? Marvex troll? Nedal. Jo, to by se stalo to, co měl předtím úplně, no. Aha. Jo, hele, chtěl bych říct, že jsem nekoukal na YouTube video, ale podle jednoho tutoriálu je to správná cesta tohle. Takže myslíš říct, že to nedojedeme kvůli tomu. A co děláte, jakoby já furt nevím. Hele, Mori, koukej. Uděláš tady kolečko a najedeš jakoby na wallride. Tam je boost, on ti to boostí potom. No, tak jsem udělal p***ané kolečko. Jako s tím, kolik nás tady teďka je, tak jsem jako tady do sebe budem být bourat. Jsi uhne na levou stranu, jsem nikdy neviděl. Vždycky si ubývá napravo. Ten D, jak se vždycky vrátí stylově. Hej, vole. Je to extrémně hard. Ale našli jsme správnou cestu, našli jsme správný solution, což je podle mě fajn. A vy jste se jako stakli jako kde vždycky? Hej, to nejde, on fakt to neudržíš. Jo, to by se stalo to, co mě úplně... Nebo kdo to byl? Já. Teďka, jo, ty že? Hele, vykašle se na to, kluci, to asi nemá smysl úplně. Strávili bychom tady další hodinu a je to zbytečný. Cestu jsme našli, dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní video z Trollboxu líbilo. Pokud nám budeme zrát, nechávajte palec nahoru, protože odběr nemí klapu, když nemáte, pokud jste s Filmaru, už jsem si nepřišel zatím, ahoj. Kanál kluku máte v titlu, ahoj. Jsem tam. Ahoj. Ne. To bylo vtipný.
skoro. Hej, Mori, takhle jsme se tam dostali třeba 10krát, ale nedostaneš se tam, protože ty, o tom, ty musíš mít velkou rychlost a boostnout se o to nahoru, jakoby. Jednoduchý. Nejde to, fakt to nejde. Mějte se, ahoj. Ahoj.